Ahoj! You are listening to slowcheck.com with Eliška. Ahoj, jak to jde? Jak se máš? Co je novýho? Mám pro tebe otázku. Byl jsi letos na dovolené? Nebo byla jsi letos na dovolené? A kde jsi byl na dovolené? Nebo kde jsi byla na dovolené? Já jsem letos byla dvakrát na dovolené. První dovolená byla v červenci, to byly dva týdny na začátku července, a druhá dovolená byla teď v září. Byl to jeden týden v září. Ale nebyla to jenom dovolená a co jsem dělala o dovolené? To ti řeknu v improvizované epizodě, kterou teď pro tebe mám. A jestli chceš vidět i video, tak v pondělí večer na YouTube v 19.30 brněnského času bude i video. No, ale teď jdeme na to jdeme poslouchat audio. Jak jsem říkala, byla jsem jeden týden na dovolené. Byla jsem... Pro... Byla jsem ve Francii. Byla jsem v Bretani. Bretaň je moje oblíbené místo v Evropě. A nejlepší město je Brest. Brest je město, které je kousek od moře. A Brest je nejlepší město na světě. No, ale jak jsem říkala, nebyla to jenom dovolená pro mě. Měla jsem i pár povinností. Povinnosti to jsou povinné věci. Věci, co musím udělat. Jako zaplatit faktury nebo jít k zubaři. No, ale tedy, Eliško, jaká byla tvoje dovolená? Jaká byla moje dovolená? Byla krátká, bohužel byla krátká, ale byla moc fajn. Letěli jsme z Prahy do Nant. Nant to je město, kousek od Bretaně asi tři hodiny autem od Brestu. V Nant bydlí papí a mamí, to je dědeček a babička, které rádi vidíme vždy, když jsme v Nant. Naposledy jsme je viděli v loni na Vánoce, Musím říct, že moc dobře vaří a mají moc dobré víno. Vždycky si dáme do nosu. To znamená, že vždycky dobře jíme, dobře pijeme a je to dobrota. Vždycky si dáme si do nosu. No a potom jsme byli pár dní u rodičů mého partnera, byli jsme v Británii, nedaleko od města Ore. To je asi 30 minut od moře. Nevím, jestli znáš Bretaň, ale tady v Británii, kousek od Ore, je Karnak, nebo Karnak. A tam je asi čtyři tisíce kamenů. Čtyři <laughs> tisíce menhirů a dolmenů, které tam postavil Asterix a Obelix. <laughs> Jestli rád cestuješ nebo ráda cestuješ a nemáš rád nebo ráda muzea jako já, tak v Karnaku jsou megalitické řady, řady jako v kině <laughs> nebo v divadle, a můžeš se jet podívat do Karnaku jako turista. Jestli chceš nějaké informace, jestli chceš rady, nebo jestli chceš poradit, kam ještě můžeš v Bretanii jet, napiš mi. Pracovala jsem totiž v Office de Tourisme, to je. Informační centrum, takže znám Bretaň na spaměť. Jak jsem říkala, měla jsem dovolenou jeden týden a pro tuto dovolenou jsem měla v plánu tři aktivity: učit se arabsky, číst si a poslouchat podcasty. Za prvé, moje arabština je velmi, um, velmi špatná nyní, ale o dovolené jsem používala svoji oblíbenou metodu, protože mám WhatsApp skupinu. Založila jsem WhatsApp skupinu, kde jsme tři holky a tři kluci tři holky, které se učí arabsky a tři kluci, arabové, kteří se učí česky. A každé ráno poslouchám WhatsApp zprávy anebo nahrávám nové zprávy. Aktivita číslo dva byla čtení. Čtu teď jednu moc fajn knihu v angličtině. Je to první kniha v angličtině, kterou dočtu, to první kniha v angličtině, kterou dokončím, <laughs> A, ale už ji znám, protože jsem ji kdysi četla ve francouzštině, takže je to teď jednodušší. Jestli tě zajímá, jak se kniha jmenuje, <laughs> je to I am Pilgrim, je to thriller a opravdu moc, moc, moc doporučuju, jestli máš rád nebo ráda thrillery. No a poslední aktivita je poslouchání podcastů, nebo byla poslouchání podcastu. O dovolené jsem poslouchala dva podcasty. Jeden anglický nebo jeden britský podcast, který mi doporučil jeden skvělý kamarád. A tento podcast se jmenuje No Such Thing As Fish. Je to moc zábavný podcast, je dlouhý, trvá jednu hodinu ale v každém podcastu nebo v každé epizodě jsou čtyři zajímavá a zábavná fakta. Jestli máš rád britské podcasty, tak doporučuji No Such Thing as a Fish. No a druhý podcast, který jsem poslouchala o dovolené, byl francouzský podcast Vlon, který je O vývoji společnosti je to formou dialogu, je to rozhovor se zajímavými lidmi, s profesionály z oboru. Takže jestli mluvíš francouzsky a máš rád rozhovory, fakt moc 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 doporučuju vlou. No a jestli tě zajímá, jaké další podcasty poslouchám v angličtině, francouzštině a samozřejmě v češtině, tak napiš do komentářů a ráda ti doporučím, nebo ráda ti řeknu, co já poslouchám. Možná hledáš nějaké nové nápady. No a jinak, jak jsem říkala, byli jsme také v Brestu. Brest je nejlepší město na světě. Je to nejpřátelštější a nejkrásnější, nejlepší město, které má nádherné moře. V Brestu jsem žila čtyři roky, a teď jsme v Brestu byli navštívit kamarády. Ale taky jsme v Brestu byli, protože jsme měli pár povinností. No ale celkově byla dovolená moc fajn, protože si myslím, že je důležité odpočívat mimo domov. Moje první dovolená byla dovolená doma, protože byla byla korona time. A určitě odpočinková dovolená je mimo domov. Nicméně musím říct, že když jsem se vrátila zpátky do Brna, byla jsem moc spokojená. Cítila jsem se dobře a docela mě to překvapilo, byla jsem docela překvapená, protože miluju Francii a miluju Bretaň a opravdu miluju nebo zbožňuju Brest, ale teď se cítím v Brně fakt dobře. Miluju svou práci, mám fakt štěstí, že mám tu nejlepší práci na světě, protože čeština pro cizince a slouček to je krása, to je, to je paráda. No, ale ty víš, že ve slouček už nejsem sama. Máme slouček tým a máme slouček tým lektorů. Teď spolupracujeme s 12 lektory. Jsou to super holky jako já. Jsou veselé a Pozitivní a mají dobré nápady a žili v zahraničí, mluví také mnoha jazyky, mluví anglicky, španělsky, francouzsky a prostě jsou hrozně moc fajn. Takže jestli hledáš nějakého lektora, lektorku češtiny, určitě se ozvi. Určitě napiš na Facebooku nebo na kontakt zavináčslouček.com a nebo se podívej na www.slouček.com, kde teď je nová audiokniha a jsou tam dárky zdarma a všechny odkazy nebo všechny linky na videa a audia a prostě. Všechno je na webu Slouček, tak jestli neznáš ještě web Slouček, mrkni se tam. No a to je všechno. Jsem ráda, že si poslouchal až sem. Jsem ráda, že si poslouchala až sem. <laughs> že to nebyla nuda. <laughs> Napiš mi, jestli znáš Bretáň. Napiš mi, jestli chceš jet do Bretaně. Napiš mi, jaké posloucháš podcasty. A No a hlavně měj se hezky, uč se česky a uslyšíme se zase brzy tady v podcastu. Tak čau! You can find more podcasts for different levels on Slow Czech's website, Facebook page and YouTube channel. This is slowcheck.com.